No, tak tady to je extra party. Skončá, vole. Že MC Svoby. Svoby, tak aby se mě... Ale právě pořádáme událost. Kobily si, vole, streetball. Je ti to jasný, jo? Doufám, že to chápeš. Street, vole, na Faceu, kurva. Jo, jasný? Jo. Ty vole, jdem nahoru. Jdeme chlastat. Jo, ty vole, Slender, kurva. Ty píčo, ty krávo. Ne, to je, kámo, to, co? Hej, máš tady tu bouchačku, ty vole? Ty krávo. Jdi na něj, ty vole. Zabijeme ho. Slender nebude u nás doma. Králově Slender. Chcípnu. Ty vole, kde je? Kurva.